a Šedlář si připisuje další zákrok, ještě tam je Šarvátka, ve které je Kovář. A rukavice jdou dolů. Kovář společně s Podlešákem v souboji, kdo bude úspěšnější. Vypadá to na Podlešáka, který tam dává více úderů Kovářovi, ale ta Šarvátka ještě nekončí. A pozor, ale svíknutý dres Kováře, takže tedy Podlešáka, že bude odres, tak tohle ho má hokejista Hradce Králové. Ještě ta Šarvátka nekončí, ještě pokračuje. Až teď do toho zasahují rozhodčí a ukončují u Šarvátku oba dva hráči. Budou do kabin. Toto bude za hodně rukavic na dokonce utkání. Ještě se poplácali oba dva navzájem, takže po Šarvátce už kamarádi.